Jestli je naladěný, ještě není naladěný. Takže tanečníci, byste měli tančit sem, si myslím. Takže tak, no já jsem říkal, že bych třeba i průmkl, že tady jsou ty lidový vydravěči, který také řekl nějaký vtip, ale to asi nechám na nich. Ať to odladíme, protože přece jsou to úplně ideální. Takže já předávám slovo Radošovu, ať se naladí. Hoci milí, hoci, čtyři husle máte, a když vám zaspívám, tak mě nezahráte. Nepůjdu já do Martince, daleko je to Vilnice. Nepůjdu já.
tych wyprawienek je velice moc. Vypráví sa o vojne, o lásce, pravím, o živote, o vojne. To býva vždycky to najveselejšie. Strýček Rufík nám vždycky vykládali, jak to bylo za starých časů na vojne. Že by ja když jsem byl na vojne, to sa vojáci přede mňu třásli. A já povdám, to jste byli taková vysoká šarža, prý šarža žádná, to nám bylo tak zima, víš? Na talianskej frontě, kamaráde, to bys viděl, to byla hrůza. A říkám, a co tam bylo tak strašné? No když nás ty Taliánky naháňali po duchnu, člověče, tam bylo tak horko, a když tě zapomněla potom zakryt, dostal zangínu a to byla hotová katastrofa. Já říkám, pro boha živého, jaká katastrofa, když už tehdy zdali hypermangan, tož vám vytřeli v krku a byli jste zdraví. Čepi, ano, máš, synku, pravdu. Ale oni to dělali tu štětku samou, co tým, co měli vlka, víš? Tož to byl ten, to byla ta katastrofa. No a jak jsme se tam dostali? Tož bylo nás na nádraží, když vyhlásil císař mobilizaci, ale 500, to víš, muzika tam vyhrávala, mašina pískala, no a každý tam měl frajárku, nebo mamičku, nebo milenku. Já jsem tam měl frajárku a i mamičku. Když už ten s tým návěstí ukazoval, že už se pojede, tož mamička povede, bože Joško, ještě tě to tam někde pleští, ten Taliánsku, nemáš aspoň v podobenku nějakou. Strýče chytli do blůzky a vytáhli fotočku. Jenomže chyba lávky, oni na té fotografii byli vyfotěni nahý. Jak byli u odvodu, dělali tam blbosti, to, že jich dosi vyfotil, povedal panenko Maria, tož to včíl. Ale poradili si. Tu fotku vzali, tak ju sklopili, zlomili a povedal, vršek dám mamičce a sporek dám frajárce. Ne každá budu mě to, co mám najradši, že? Ne? Jenomže v tom chumlu to poplantali, ten vršek dali frajírce a spodek mamičce. Ta chudara dojeli dom, vzali petrolínku, rožili, nasadili brýle a tak se dívají na to. Povedal, bože, bože, ta podoba celý tata, aj tak zarůstlej tu šlajvku má na bok. No ale to víte, no, strýček vojnu prožili, šťastně se vrátili, oženili se, vychovali syna, vysokou školu v Brně udělal, inženýra zemědělského, namluvil si tam frajírku, tak inženýrku. No jak to bývalo za bývalého režimu, tož jich poslali do Egypta na stáž. No, jestli jich tam učili pěstovat magii v kostkách nebo kakao, nevím, ale byli tam. Za 3 roky psali, že dojedou. Tož tetička čekali Kijově na nádraží, i vystoupili, tož uděkali jim naproti, ale vedli takového malého černůška, takového chlapečka černého, jak víc, ne? Povdají, boží děcka, vitajte, a toto černé, to je co tady, ten, ne? Tož, mamičko, to je náš František, když jsem vám povdal, že máme chlapečka. Ježíš Maria, synku, ale tak černé, že by to bylo toho slunka v té Africe, to tak praží, ale mami, co vás vede, pro boha, Mařenka, když ho měla, tož neměla mléka, tož nám ho tam kojila jedna černoška. Černoška, aha, bože, synku, víš, ty inženýr, já když jsem tebe měla, to jsem to mléka taky, jak si neměla, víš, to jsem tě kojila kravským, ale že z tebe bude takový vůl, to jsem si nikdy nemyslela. No a tož to víte, no, zemědělci, tož co chcete potom, že? Došel skupinář JZD a povdá chlapom, krmičom, chlapi, vy a dojíčky, zítra pojedete na rentgen do Kijova na TBC. Ráno se zešli u autobusu, dojeli do Kijova, vyšel pán doktor a povdá, tak, sestřičko, máme tady 3 chlapy, 5 ženských, tak to uděláme, friško, a potom si dáme kafíčko. Tož tí chlapi byli raz, dva hotoví,
tetička Šmachová, tá tam vkročili jak Kleopatra, oni byli tak telesne vybavená, povdáte ti bacha, ať mi to tady nevyvalíte. Jak na nich přitlačil to zrcadlo, začali velice píščet. Ježišmarja, vy ten máte jinde míš, nebo tady co si lejká? Ne? Ale tetičko, môžete kravičky dojít do staroku, zdravá, další. Anička Krpcová, tá tam vběhla, Pérko, doktor povdá, Herko, sestro, tá má figuru, za tu by sa otočil traktor aj z vličku, že? No ale taky, přitlačil na ňu to zrcátko, začala píščet, co to tam lechtá, kde si, ne? No když už tá ženská, ale čtvrtá, píščela, že tam co si lechtá, tak už doktor povdá, sestro, rozsvíťte. Sestr rozsvítili a strýc Pavka klečeli pod rengénem. Ježišmarja, strýc, co tu děláte? To už co tady dělám? Ztratil jsem tady kdesi baranicu a už jsem měl třikrát v ruce a vždycky jen kdo si zebral. No a to už to víte, no. Tak dojičky, že? Povdají tomu jejich šéfovi, povdají, šéfe, to se už nehodí, bajte se, všady ve fabrika už mají sprchy a kúpelky a my tady máme na hřebíku pověšené karapasky. Co to se dělá, ne? No a to už bože, to už co, pane komara, co byste tady chtěli? Karlovy Vary nebo co? Nechcem Karlovy Vary, ale chcem tady slušně to mě, ne? No tak se jim vysmíl, jenomže děvčata si to nedali. Milého zootechnika chytli, vyslékli do naha, uvázali tam ke sloupu, vmaštali a šli. Ráno dojdu, to nečekali, co se stalo. Ježišmarja, on tam vysál jak Kristus, chudák hotový. Ježišmarja, Jožko, co se ti stalo? To by ostalo špatně. Tepi, ne, ale to tele, co se utrhlo, jenom té krávy si mě splétlo s mamou. Tož to víte, VZD sa zažilo barco. No ale myslíš si tam taky, ne? Ježišmarja, si vzpomenu na to, i družstevníku bylo myslivců taky. Vy si víte, jaký je rozdíl mezi mladým a starým myslivcem? Víte? Nevíte? No prý mladý myslivec, ten mívá na posteli zajíčka. No a starý pod postelou bažanta. Strýc Grufík povdají, potkali Jošku otevku, paví, Joško, ještě střílaš? No pravda, strýčku, a psa máš? Mám čistokrevného výmarského ohaře. Člověče, ten je čtyřikrát zachránil život. A co, to se stopil, nebo co? Prý ne, když jsem byl nemocný a šel tam doktor, to, že ho nikdy nepustil. A jaký máš dalekohled? Prý dalekohled mám náš. Český Meok, tu Přerov, já si potrpím na naše věci. Co? Měl to Přerov, to je kukátko do divadla, to se nehaňbíš. Takový podnikatel, člověče, ty máš mít německého cajza, to je světová firma, to bys viděl, kolik těch prváčů z dědiny uvidíš v lesi potom. Stříčku, nemáte pravdu. Já, když si ten vylezu do podkrovky, ten svůj dalekohled namířím na váš obývák, tož vidím přesně, co s tu vašu na ten gauči děláte. Stříček se zasmílí a povedal, vidíš, vidíš, Jožko, kdybys měl německého cajza, tož bys viděl, že to není moja, ale tvoja. Pan Antonín Pavluš, děkujeme. Velký potlesk. Takže teď se posuneme dál, až na Slovensko. Soubor Zemplník z Michalověc, v podstatě úplně na začátku od Ruska, když to řeknu. Je to na Slovensku, u Košic, takže tak daleko to je. Takže poprosím, souborec se nachystá, oni vám zatančí tance z Michalověc. Tak to je, že? Dobře, takže předávám slovo.